Mám se dívat do kamery. Prosím, prosím. Ani mám být asi, to je dobře slyšet. Možná trošku dál. Fabulace nebo flatulace? Ještě co? Nerozumím. Fabulace nebo flatulace? Co to je za druhý? Flatulence se tomu taky říká. Já jsem se dívat, ano. Já. Flatulence, nevím, neznám. To je nadýmání. Jo, no, tak přišel jsem, za tím prvním jsem přišel dnes a s tím druhým jsem přišel taky. Láďa hruška nebo tělo jako hruška? Jasně, dvojka, identita, jsem hrdý, hrdá hruška v pohodě, už jsem se s tím dokázal zžít, super, ano. Erik André Show nebo Olga Snow Breaks? Ani jedno, Viral Brothers. Kovy nebo Tary? Tary, autentičtější, umí líp určitě dělat nějaký pohyby, salto a takový, nevím. Tak Špaček nebo Datel? Špaček, jasně, určitě. Tak je moje identita, jsem, nebojím se, nestydím se, Špaček, vždycky. Tipy, jak snížit filaci? Tak je to hrozně, já myslím, že vždycky je lepší prostě to řešit adresně než plošně, takže snažit se prostě adresně a adresnou pomoc tomu člověku a ne nějaký plošný nadřízení, to nemůže nikdy fungovat a je to náročné na byrokracii, je to strašně Klidně pokračuj. Bylo to špatný nebo? Ne, bylo to dobrý. Tak mám to říct znovu. Takže podle mě řešení vždycky filace musí být adresný a ne plošný, protože to strašně zatěžuje byrokracii. Je to na individuální odpovědnosti a individuální pomoci a myslím si, že tak je to správné.